Jedna z nových kapitol, kterou jsem napsal pro druhé rozšířené vydání knihy Krajinou prvních Přemyslovců a s českými knížaty ze Starých do Prahy, kterou jsem stvořil s Otomarem Dvořákem, se týká také lštění. Toto kdysi strategicky postavené hraniční hradisko dnes už krášlí pouze barokní kostelík, jak vidíte ostatně i na obálce knihy. A já jsem na lštění vykonal poutí několik, první byla poměrně dramatická a v mladém věku, o tom si přečtěte v knize, ale teď vám přečtu o dávno věku ještě mnohem větším, o tom, co se na lštění možná odehrálo a možná ne. K mýtům, ačkoliv kdo ví, můžeme přeřadit tvrzení, že předchůdce lštění bývala starořímská osada Lescenaum. Vojáci římských legií prý odsud střežili úsek obchodní cesty z věčného města k Severnímu moři. Za prokázané můžeme mít staroslovanské hradiště lštění, dříve psáno lščen či leščen, založené počátkem 9. století. Do téhož věku někteří kladou i vznik zdejšího kostela svatého Klimenta, což je po mém soudu velmi odvážná hypotéza a možná i přání postavit lštění na úroveň Levého Hradce s jeho kostelem téhož patrocínia. Myslím, že lštění nic takového ani nepotřebuje, nebo historický význam nepostrádá a bývá řazeno mezi pevnosti, které po obvodu strážily nevelkou přemyslovskou doménu. Dalšími byly Mělník, Stará Boleslav, Tetín, Libušín a Budeč. Hradiště lštění ovšem nezanořil rod, který je v názvu této knihy, nýbrž pravděpodobně kouřimští Zličané, posléze vystřídaní Slavníkovci. O tom, jak se Přemyslovci s oběma rody vypořádali, si přečtete jinde, takže vás nepřekvapí, že jsou od 11. století nespochybnitelnými pány zdejší pevnosti. Z tohoto světa odcházející Břetislav I. stačil zorganizovat sňatky svých potomků. Víme, že z Pitihněv, pozdější kníže toho jména druhý, dostal Hydu či Idu snad z rodu míšenských Vetinů. Tomuto prvorozenému synovi vyměřil osud pouhých 6 let vlády, 1055 až 1061, což je pro naše dějiny škoda, neboť se jednalo o knížete schopného, leč také impulzivního a bezohledného, jak si možná pamatují čtenáři mé knihy Tajemství pražských klášterů Hrad a Hradčany. A z Pitihněvů bratr Vratislav by jistě škoda v souvislosti s předčasným skonem staršího sourozence nepoužil. Třeba proto, že tento kníže jemu i dalším bratům odňal moravské úděly a Moravy vládl sám. Konkrétně jemu pak vrátil Olomoucko až poté, co se budoucí kníže Vratislav II. A jako Vratislav I. dokonce vůbec první český král po druhé oženil. Vratislavovou druhou chutí se pravděpodobně v roce 1057 stala Adléta, princezna z rodu Arpádovců. Má to svou příčinu. Po roztržce se s Pitihněvem totiž Vratislav narychlo opustil Olomouc a útočiště našel u uherského krále Ondřeje I. Tak narychlo, že v moci českého knížete zanechal první manželku snad z ohledu na její pokročilé těhotenství. Za to z Pitihněv nebral ohled na nic a nešťastnici jejíž jméno, snad Marie, ani německý původ není spolehlivě ověřen, uvěznil. A to už se dostáváme na lštění, nebo právě zde za ní zodpovídal správce hradu, respektive kastelán, chcete-li Mstiš, syn Bořišův. V přepevném hradisku lštěnském, či za mohutným opevněním, jak píše Kosmas, se k ním prý choval nejen neúctivě, ale přímo krutě. Pokud je to pravda, pak můžeme spekulovat, zda mu to z Pitihněv přímo nařídil, nebo zase mu Mstiš, česky nazývaný také Mstislav, latinsky označovaný Komes, což může znamenat správce, ale také hrabě, chtěl příkladným plněním povinností zalíbit. Či zda před námi v osobě lštěnského kastelána stojí primitivní hrubec, jehož zvrácenému egu dělalo dobře, že může týrat bezbranou ženu v požehnaném stavu. A jak to dopadlo, to se dočtete v knize Krajinou prvních Přemyslovců.